vás vítám v historické zahraničí vypadající vesnice, kam se přišli do souvisí, aby se slavnostním způsobem potvrdili své životní rozhodnutí. Spojit se s jedinou uzavření manželství. Do manželství vstupuje se po společném rozhodnutí a uvádění. Základem tohoto svazku je vzájemná láska, manželská věrnost, úcta a splývalost jeden druhého. V vašem životě nebudou jen samé radosti, a proto i příští dní musíte být jeden druhého oporou, musíte umět hledat si pomoc spolu. Takto připraveni se uchránit životním nástrahám a starostem a zajistíte svůj šťastný a spokojený život. Dnes slibujete jeden druhému své největší bohatství, své štěstí, naději a lásku. Buďte si den ode dne větší, aby váš společný život byl radostný. Vážení sousedci, ani v této slavnostní chvíli nezapomeňte na své rodiče, kteří vás připravují do života, ani na své přátele a blízké, se kterými se pozdějíte o vaše štěstí. Také já